Já vás tady, paní Jano, vítám. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji moc, že jste přijela podpořit tuhletu akci. Já bych se vás hned na začátek chtěl zeptat, jakou máte spojitost s původním projektem SCM? Původní projekt SCM vznikl v roce 2000 a to už jsem nějaký pátek byla ve firmě MEFO, potažmo Offroad klubu Jinín, a spolu s panem Strachem a panem Wagnerem z průmyslovky ve Strakonicích jsme vlastně vyvinuli myšlenku sportovního centra mládeže, která by sdružovala napříč všemi kluby, napříč republikou, nejlepší sportovce ve třídě motocross a ve třídě enduro. Takže taková talentová škola. Taková talentová škola, v podstatě výběr nejlepších z nejlepších, aby se mezi sebou srovnaly síly a vlastně skoordinovala se trenérská příprava s tou jezdeckou. Takže nebudu mimo, když řeknu, že jste vlastně jedna ze zakladatelů projektu. V podstatě ano. Proč ta ostýchavost? Jen to řekněte, jasně. V tom případě pojďme zpátky do přítomnosti. Jaký pocity to ve vás vyvolává, že se něco rodí vlastně podobného? V podstatě radost, protože co se týká motocrossu nebo motorek obecně, tak ta úroveň, oblíbenost jde pořád níž a níž. Takže super, když naši závodníci budou schopni srovnat síly s těma zahraničníma, takže když jim někdo pomůže k tomu, aby byly hvězdy, tak hurá za to. Tak jo, pojďme se o to v tom případě pokusit. Vy jste projevila zájem nejen jako osoba Jana Wollschlägerová o tenhle projekt, ale jako vedoucí krámu nebo e-shopu MEFO.cz. Jakým způsobem se do toho chcete zapojit jako MEFO? No, minimálně na webových stránkách máme zveřejněno, koho podporujeme, naše závodníky, týmy, i některé motocrossové školy, takže proč by tam nemohlo být i SCM? A minimálně máme nabídnutou slevu na kód SCM, který opravňuje slevu na našem e-shopu 10% po celý rok 25 a 26. Tak ho určitě prodloužíme. Toho si moc vážíme. Takže jak slyšíte, máme od paní Jany z MEFA máme možnost využít kód 10% slevu na všechny produkty, takže my moc krát děkujeme. Ještě jednou díky, že jste sem přijela za náma podpořit nás. Děkujeme za věcný dary, který jste nám přivezla pro účastníky a budeme se těšit na další spolupráci. Děkuji. Děkuji moc.